Olga Havlová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Olga Havlová je bývalá poslankyně parlamentu České republiky. Ano. Bývalá členka Věcí veřejných. Ano. Dnes místo starostka obce Jindřichov na Krnovsku. Ano, je to Jindřichov ve Slezsku. Ve Slezsku. A teď řeknu, proč jste tady, paní Havlová. Zaprvé se chceme podívat tak trošku zpátky na ty politické věci, které tady byly před několika lety, a možná poodkrýt některé souvislosti, o kterých třeba diváci nebo my veřejnost nemusíme vědět. A taky vím, že se angažujete teď v některých věcech, které jsou pro nás všechny důležité. Tak o tom za chvíli. Ale prosím, řekněte, ta zkušenost, kdy jste byla poslankyní za Věci veřejné, je to pro vás zlomová věc? Jsou to to všechno, co jste tam se naučila, nebo to, co jste zažila v dobrém i ve zlém, je vám to k něčemu? Určitě. Je to velká zkušenost do života, to je jedna věc. A za druhé, dneska jsem za to vděčná, protože vzhledem k tomu, že dělám místostarostku a mám v gesci spoustu věcí, které se týkají zákonu, které jsem já v té sněmovně buď schvalovala nebo neschvalovala, ale aspoň do nich vidím a mám trošku to povědomí v té práci z těch zákonů. A můžu potom navazovat v té praxi na to. Vít Bárta, co to je za člověka? Tak Vít Bárta je můj přítel. My jsme spolu vedli spoustu diskuzí, protože jsem měla na spoustu věcí i jiné názory. A byla jsem jedna z mála, koho on teda naslouchal. A musím říct, že nakonec jsem byla první výkonná místopředsedkyně Věcí veřejných, protože já jsem se nebála a bojovala jsem za Věci veřejné a vstoupila jsem do nich jedna z prvních členů, protože Věci veřejné, ať už to dopadlo, jak dopadlo, tak měli dobrou myšlenku s tím, že začínali odkryvat ty kauzy, které se tady v této republice dělí. Jak je možné, že ta strana skončila v kotrmelcích? No, to je těžká otázka. Já si myslím, že udělali jednu velkou chybu, a to když se dostali Věci veřejné do sněmovny, tak neměli jít do vlády. Kdyby zůstali v opozici, tak by to dopadlo úplně všechno jinak. A myslím si, že by získali daleko víc hlasů a dneska by byli velkým soupeřem i ANO. No a v čem vidíte ten zásadní rozdíl? Protože podívejte, ANO je v lecčem podobné jako Věci veřejné. Vzniká to na skoro podobných základech, že lidé už měli v jisté chvíli dost tradičních politických stran. A myslím, že s Věcmi veřejnými to bylo podobně. Podívejte se, ANO šlo do vlády, uspělo a další vládu sestavovalo. Tak v čem je ten rozdíl? No, tak rozdíl. Za prvé, Věci veřejné mělo vedení mladé, v podstatě v některých věcích neskušené, kdežto Babiš je úplně jiný matador, bych řekla. Jste určitě mladá dáma, ale jste 53. ročník. Myslím, že už tam jakási zkušenost u vás musí být to a ano. Vy jste byla první místopředsedkyně. Ale nemluvte o mladém vedení. To je jedna věc, ale druhá věc dneska, ať si to přiznáme nebo nepřiznáme, tak jsou důležité peníze. A pokud máte možnost, abyste měl poradce, abyste byl nezávislý, tak to dneska bez peněz nejde. A Babiš udělal jednu důležitou věc, protože spousta lidí tady už byla rozčarovaná tou politikou, takže hledala nový subjekt, protože všechny ostatní subjekty je v podstatě zklamaly. A drží se těch starých stran opravdu ti, jak se říká, ti jejich příznivci a jejich členové, kteří to mysleli vždycky vážně. A když se podíváte na všechny ty staré, na všechny ty strany, tak je spousta přeběhlíků z jedné strany do druhé. To jsem já nikdy nechtěla, protože Věci veřejné pro mě byly opravdu srdeční záležitost. Nesla jsem to strašně těžko, když se rozhodovalo o tom, že skončíme jako politická strana.
A to, že dneska Babiš má nějaký úspěch, tak je to opravdu tím, že lidi mu věřili a v podstatě je zatím ani... No. Říkáte to v minulém čase, ale průzkumy... Ale oni mu i věří. Jo, jako ty někteří. Průzkumy, když si vemte, oni jdou pořád nahoru. Jo, ono se to pořád drží. No řekněme, že to je pořád v jedné jakési. No ano, ale když vemete, že ty ostatní politické strany klesají v podstatě, tak on se pořád drží na té jedné hranici. Já jsem byla docela překvapená, když jsem přijela třeba i ze sněmovny, jak na něho reagovali lidi v těch malých obcích a tam mu opravdu hodně věří. Spíš negativní jsou lidé ve velkoměstech. Paní Havlová, celá ta záležitost věcí veřejných a takzvaných slavných obálek, která nakonec skončila až u soudu, tak to vidíte vy s odstupem času zejména a vašima očima zkušené ženy, jak? No, já jsem tomu nikdy nevěřila a to, co vykládala Kočí, tak si myslím, že to bylo všechno nachystané proti tomu Bártovi. Dává to logiku? Dává, protože ho potřebovali z politiky odstranit. Protože když si vezmete a Bárta začínal a začínali Věci veřejné, tak měli velkou podporu u veřejnosti. No a myslíte, že ta paní Kočí na tom byla v té době, ona byla velmi mladá, zkušenost má a promiňte tu upřímnost, třeba i intelektuálně natolik dobře, že byla schopná takovýto komplot vymyslet a dotáhnout až do této fáze, anebo? Ona to nevymyslela, ona určitě pracovala si, myslím já, z mýho pohledu pro někoho. A pro koho? A to nemůžu, to nevím do dneška a nechci spekulovat. A musím říct, že já jsem ji poznala jako úžasnou manažerku, protože ona vlastně řídila za Věci veřejné Moravskoslezský kraj a dokázala postavit do latě i 40-letý a 50-letý chlapy. Takže ona ty zkušenosti, no, i když neměla jako zkušenosti, tak si myslím, že byla hodně schopná. Až schopná všeho. Dobře, a Vít Bárta podle vás neudělal fatální chybu, že se pustil do jakési obálkové hry s těmi lidmi, jako byla Kristýna Kočí, jako byl ten pán z Plzeňska, tuším. Já to vidím úplně jinak, protože i ten pán z toho Plzeňska... Teď si nemůžu vzpomenout na jméno, promiňte. Ale to je jedno, no. Já ho vím. To byl ten hlavní soudu. Ale chtěla jsem to říct hned, když jsme se bavili teď o té Kristýně, já vám to za chviličku řeknu. Ale tam byly ještě jiné vztahy a byla jsem docela překvapená, že taky potom se postavil proti němu, protože on i v osobním životě mu hodně pomáhal. Mm-hmm. No tak to už vůbec nedává potom smysl. No, to jsem z toho byla taky překvapená. A dnešní stav je takový, že vy jste s Vítem Bártou přátelé a věříte třeba i v to, že se vrátí do politiky? On se do politiky určitě nevrátí. Protože z jeho je takový zkušenosti a ta dehonestace jeho byla natolik veliká, že i když jsme ho přemlouvali, tak už do politiky jít nechce. Je to vlivný muž? Já si myslím, že je dost vlivný. A hlavně je hodně chytrý, teda bych řekla. Jmenoval se Škárka. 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 Ano. Ten dotyčný. Tak. Já bych si na to vzpomněla, protože teď nebudu říkat ty věci, které já zase vím z toho pozadí, protože to jsou... Můj iPad si na to vzpomněl úplně spolehlivě. Mm. Paní Havlová, jak mám číst informaci, kterou jsem našel na internetu, že v letech 2013 až 2017 jste byla zvolena jako členka Věcí veřejných na kandidátce hnutí Úsvit přímé demokracie Tomia Okamury. Ten princip já samozřejmě znám, vím, co se tam stalo, ale, nebo jak se, co se domluvilo, ale vám to v tu chvíli nebylo proti srsti?
Nám to nebylo proti srsti, protože my jsme se s hnutím Tomia Okamury vlastně spojili před volbama. My jsme s ním spolupracovali a v podstatě Tomio Okamura neměl kolem sebe tým lidí, který by měli nějaké zkušenosti s těmi kampaněmi. Takže to zajišťovali v podstatě Věci veřejné. A byli jsme s ním domluveni, že prostě na kandidátky k němu půjdou členové Věcí veřejných.